Každým rokem týden před Vánoci se téměř 30 členů semelského horolezeckého oddílu tradičně zúčastní akce, která se nazývá Poslední slanění. Přestože přímo v Semilech skalní oblast nenajdete, věřte, že v nejbližším okolí je příležitostí pro skalní lezení dostatek. Místním nejsnáze dostupná je oblíbená krkavčí skála v bezprostřední blízkosti Rígrovy stezky. Mezi nejnavštěvovanější pak patří oblast Hruboskalska, Prachovské skály nebo Suché skály. A právě tam se nyní vypravíme, abychom si společně s Kamilem Farským, zakladatelem dlouholeté tradice posledního slanění, popovídali o tom, jak to vlastně všechno začalo. Tak jsme tady na posledním slanění. Poslední slanění vzniklo zhruba od 80. roku, kdy jsem to poprvé zakládal tady. A my jsme poprvé šli do sedla na střední věž. A asi od 83. 4. roku začínáme jíst tady nahoru jíždí travers. A od té ta tradice už pokračuje. Nevím, kolik to je roku, 30 roku, že jo. Takže každý rok se tady scházíme na Vánoce, na poslední slanění. Chodili jsme kdysi přímo na Štědrý den, ale jednou jsme to nestihli a přišli jsme až po Štědrým dnu domů, tak od té doby chodíme na víkend před Štědrým dnem. No a je to taková tradice, že je to pěkný, že se tady sejdeme všichni takoví horolezci, semilští i kamarádi jejich. Takže lezeme jižní travers. Starali jsme se o to, vybírali něco mezi. No, tak se taky dočkáme.